Get up there and help our boys out. Suspected sniper in the minaret. ROE says you cannot engage. Let's go. First blood, Oscar Mike. Dobré, až tam jsem ho nechcel hodit, dáme druhý. No, mal by si mať fregy jedině. Transporter nám to hlída. Nedá sa cez tú dieru asi, čo? Co vej, docela ne? Kryjutí teďka to ty záda. To není ten samý barák, kam to je, ne? No tak ono se znova vygenerovalo. To je podraz. Dobre, tady o to myslím, že můžeme pěkně bezpečně. Get reports of heavy RPG fire in your AO. Watch for a store of heavy weapons nearby. On to prošel tu díru, ale to mě posar. Ty jsme šli úplně dozadu. No já vím, ale Oldman zkoušel tu díru, no. Tak malý kulk, vole, no. Oldman zkoušel tu díru. Jak to bylo? Kamarád se pýta. A počkej, další. Hádžem smoke tuto na tvojku. A pred... no to bol smoke do pitvora. Odmere musíš přes vysílačku. Prepušujeme to. Jste ready? Ne, nemáme Oldmana. Oldman si povídá, vole, vedle v místnosti, vole. Jdeme. Já pozerám tu levou stranu. Pojďte, si tu levou stranu, já pozerám. Když budete všetci prejedení, tak mi povíte. OK. Půjdeme od spodku. Kde jsi od mene, ty jsi v té budově za nami? Jo. Jo. Víš se k nám dostat? My jsme tu ojovicu dělali. Zkouším to. Počkáme na odmena horší asi. Já jsem potřeboval nebera, keď vyjde z toho, z těch dveří, či čo to je. Mám ho tady hned. Dobre, tak pojď za mnou. Minus. Druhý minus. Třetí balkon. Teď nevím. Asi utek.
První patro balkon, jo? Na levé straně. Ale možná šel dovnitř. Ako to tam vyzerá, hoši? Přebíhá na protější stranu, vole. Okay, no, otevři, otevři za tebou dveře. Kruji ti pravou. V této budově, co je. Ty? I can pull this thing off the front, I guess. Jednu máme. Dobrý, tak budeme postupovat doprava. Move it, devil dogs. They're hurting up there. Idem. Čisté. Okay. Pipe to tady vpravo někde. To ještě budový odmene z té tvé budovy, počujem hlasy ještě. Spartan 3, we got another one here! Roger, first squad, we can't take any chances. You'll have to check every room for more. Synka někde? Jo. Kryjem záda. OK. Kryjem schody. To je druhá, ne? Jsou tři? Tři, aha. OK. No, minule teda pipali tři. Tak jdeme zpátky. Máte vyčistený? Pozor, stojíš u okna. OK. Nahoru. Pojď nahoru. Pojď od mene. Kryju tě. Běž. Běhň. Držím skladu. Šerou, běž. Tak. Otevírám tady dveře. Aj, pravo. You took one, okay? Nemůžu, nende mimo schodit. Nice. Jdem krém schody. Nebo respektive záda, vy to čistíte. Minus. Jsem já? To jsem já, Albine? Jo. Jsem tam cítil trochu to píče z minulé hry. Jdeme to zkusit vyčistit se dole dalej. Jo, můžeme jít. Hoši, jdeme to zkusit dole. Bacha tady na okno, jo? To se to teďka taky laglo. Byl tam? Já jsem to len první. Jo, zakucíme nahoru? Ale nevidím ho. Můžeš? Držím tam dveře. Dobrý. Co bys za klukama? Pokračuj kůň velmi. Bravo, jo? Jdeme za vámi.
jednoho mám hoře dole. Jo. Jednoho mám. Tady místnost čistá a to jsou já už. Jo. No a teď budeme muset tudy a nahoru. A doprava a na schody. A bacha, ale může stát na schody, jo? A bacha na snajpera. Jo, ustřelí bacha, vole. Posadej, vedle v místnosti je týpek. Minus. Proč nejdeme druhou stranu? Tak ještě druhou stranu. Potřebuji zafačovat, jestli to? Asi? Počkej. A já si můžu sám dobrý. Dobré, počkej, stoj. Tady je dobrý. Tady čistý, tady jsou dveře. Dobrý, čistý. Okej. Okay. To jsme my. Super, další postavy. Tak a teďka odkudy teda, no. Jdeme tou stranu z toho sniperu. Počkej, ne, zpátky, pojď. Vlastně můžeme to fakt... No, no, no. Ne, to bylo na Datsona. Pro nepůj. Sem, víš? Dobre, držím schody, zase prejdite. Toto je posledné poschodie, čo musíme vyšiť. Ah, je za dveřma. Musíme to asi bričnúť. Ještě mu tam hodit granáty, jestli máte. Já to bričním. Jdem, taky někdo tam mnou. Čisté, mám aj dítko. Nice. Should be safe now! Máte? Ještě jeden. Vykopněm to. Nice. Tak a teďka jak zjistíme, že máme všechny objekty zlo hotový, vole, a jdem za těma týpkama, jak to zjistíme? Keď stlačíš... Alt, jasně, mám. Je tam objektiv, secure, vole, apartment. Ale jako nikde nemám, že to je dán, víš, jako nebo tak. Ještě jedno IDčko, musíme ti zjistit. One remaining, jedno IDčko a... Kde to vidíš, one... Jo, tady je one remaining, okej. Pojďme dělej teda. Keď budete za mnou povědět... Co za tebou? Pokryť. A nevím, tady seš ty, ty jsi před mnou teďka, já nevidím Nicky, víš? Jo, okay. Jo, už jsem v pohodě. Mám ho tu v místnosti někde. Idem. Minus. Je tam na pravé straně, na pravé straně. Hodím tam. Nebo ne, nech to je odmah. Chci se ušetřit tu.
Not this time, fuckers! Ještě tam bude. Minus. Shadowe, ty jsi kde? Mrtvý. A jo, takhle. Já jsem mrtvý. Aha. To jsem já? Jo, přesně. Super. No, že méně super je, že nevíme najít. Počkej, něco pípa? Fuha! Dobře ty. Neslyším to pípání. Ďalší je vonku. A není, to bude. Jsem vonku potom. OK, jdu za tebou. Můžeme? Jo. Jo, pojď. Počujem to posledné ID-čko. Za tebou. Ja pojem doprava. Krimi predo. Čisté. First squad, Beowulf 2 is in critical condition on the rooftop. We're running out of time. I think we found all the IEDs, Spartan 3. Copy. Get up to the roof and bring our boys home. Okay, máme to celé čisté. Okay. Musíme jít chlapcov zachránit. Dobrá. Tak mi povedia, že zatmění potové, tak to zastrelím. We've got Beowulf 2, we're recovering him now! Roger, keep your head down, over. To bylo dobré jak cip. Chlapci! Super, vole, úplně super. A zase za 18 minut. Škoda jedna toho Shadowa. Počkej, první ne, druhá vole mi se hotová. Já jednu ona. Tak, jednu Erika to přepíš, asi nemyslí, že jsme kreténi. No?